Když se natáčí, tak pojď. Ukaž se. A ty taky. Sem, pojďte ven. Dělej. Já musím zdokumentovat, ne? Ale ne, Martine, ne, teď je pravý čas na to, aby se rozvila hubu. Ne, to ne. O, dobře. Že? Teď jsem si málem rozbila, ne? To je na píču. Stačí, máš mi dělej natočím, já natočím tebe. Já natočím vás. A čím se natáčí? Pořád to natáčí. Aha, tak dělej. Musíš jet za mnou. Ježiš. Jo, musíš jet za mnou. A to mi že tam oba nerozbit. Jo, věříš mi do záběru. A čůvně. Tam musíš jet, jo. Jedu, já jedu. Já to chtěl radši tebe zase ještě. Ne. Ty kjáso, ty kjáso. Ty musím natočit taky, víš co?